číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 3, cvičení 5. Přečteme si zadání, příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Máme zde něco červeného, vy si otočíte sešit, já to přečtu z hůru nohama. Nápověda. Když někomu telefonujeme, při zahájení hovoru se nejdříve představíme. Tak to je slušnost. Přečteme si slovní, zadání slovní úlohy. 45 žáků si ve školní jídelně telefonicky odhlašovalo obědy. 40 žáků se při zahájení rozhovoru nepředstavilo. Ostatní se nejdříve představili. Kolik žáků se zachovalo správně, vyřešíme slovní úlohu. Celkem, hned tady na začátku, 45 žáků nepředstavilo. 40 se nepředstavilo. Takže tady. Tady. 40. A než se dáme do výpočtu, znázorníme 45 jako 4 desítky a 5 jednotek. 1 desítka, druhá, třetí, čtvrtá. 4 desítky, 5 jednotek. 1 2 3 4 5. No a my máme, kolik žáků se zachovalo správně, čili ty, co se nech zachovali správně, napoví nám nápověda, tak ty poškrtáme 40, to jsou 4 desítky, takže pozor, abychom nepoškrtali 4 jednotky. Jedna desítka, druhá desítka, třetí desítka, čtvrtá desítka. Takže jsme znázornili příklad 45 minus 40, rovná se tady. Tohle nám zbylo. Pět. Tak, kolik žáků se zachovalo správně? Můžu napsat, že správně se zachovalo pět žáků, ale je podle mě lepší napsat, co udělali správně. Takže pět žáků se nejdříve představilo. Pět. Žáků, žá. Ků, žáků, žá dlouhé ú s se nejdříve. Nej, dříve, řeměká souhláska, měkké i, nejdříve. Všechno doplnit. Nej, dříve představilo. Před, s ta, vy. To si musím zmazat, bych to udělal špatně, takhle. představilo. Já jsem přemýšlel nad I, protože představili, tady je měkké I, tak tam dáme měkké I. Představilo. Tečka na konci věty. Tak, máme všechno. Máme a vy. Doufám, že vám nikdo nemusí napovídat, že když někomu voláte, tak se nejdříve představíte.